začínáme. Tak začínáme. 100 metrů znak. Do prčic. Nova. Začínáme. 100 metrů znak. Na 150 metrech v čele domácí Tomáš Filip ze Slavie Plzeň. O druhé místo svádí souboj na dráze číslo 3 Dominik Houf a na 4 Štěpán Palata. Tak bohužel v předcházející rozplavbě diskvalifikovány hned 4 závodníci, ale my se k tomu ještě vrátíme, protože teď doprovodíme za zlatou medailí domácího plzeňského plavce Tomáše Filipa, čas 2:50:79, na druhém místě Dominik Houf, plavecký klub Pardubice a jako třetí Štěpán Palata z Lokomotivy Beroun. Tak teď k těm diskvalifikacím z předchozí rozplavby. Diskvalifikovány byly dráhy 2, 3, 4 a 5. Josef Rabas, Slávě Chomutov, Ondřej Švejda, Fesko Strakonice, Ivan Nadějev, Motorlet Praha a David Kubát, Ústecká akademie, porušení pravidla SV 7.2, přerušení závodu.